bratři a sestry. Nezapomínejte na boží skutky, jsme opakovali v tom responsoriálním žalmu. Nezapomínejte na boží skutky. To je takové vyjádření našeho života z víry. Je to velmi užitečné to, co nejdřív pochopit, aby se člověk neutápěl v tom vlastním myšlenkovém i silovém malomocenství. Proto nám vychází vstříc Bůh celými dějinami spásy, jak to specifikujeme. A my jsme dnes slyšeli takové dva momenty na to dnešní téma. Je toho všeho mnoho. Je potřeba ve věcech víry prožívat to ze dne na den s vědomím, že jsme na dobré cestě, totiž potvrzené Kristem. Já jsem cesta, pravda a život. Tohle to spočívá skutečně ve víře, kterou získáváme z autority, tedy z takového potvrzení třeba rodičů, drtivou většinou, nebo potom tam, kde v rodině není víra, tak víte, že vzniká právě ze svědectví někoho, nějakého člověka, někdy kamaráda, někdy nějakého kněze, někdy někoho třeba skrze literaturu. Buď tu postavu literární, nebo nějakého toho spisovatele a podobně. Ty přístupové cesty boží jsou nejrůznější. Ale v každém případě ta naše víra začíná jaksi vnitřním dotekem, který my tak moc neregistrujeme, jako právě tím nějakým svědectvím. A později si uvědomujeme ty vnitřní doteky, tu takovou smysluplnost, podivuhodnost toho působení božího. A tak v dějinách spásy jsme k tomu tajemství dnešního dne, tedy tomu tajemství, které dnešního dne meditujeme ke kříži, připravování liturgickými čteními právě těmi dvěma událostmi. Mojžíšem a tou situací starozákonního lidu a potom rozpravou Krista Pána s Nikodémem v noci. Zaprvé, když jsem já hledal svou cestu k pochopení toho prvního textu, tak mě velice pomohlo, jako bych řekl, v mém životě definitivně, když jsem slyšel vyprávění mé sestřenice, která se provdala do Ghany. A tam ona jako zemědělská inženýrka dojížděla do nějaké farmy skrze prales. To na naše poměry je všecko divné. A říkala, že se jednou zastavila, poněvadž byla velká nadšenkyně přírody a znala věci, které zdaleka já neznám, tak viděla a říkala, tam byly nějaké nádherné orchideje. To jí tak fascinovalo, zastavila auto, který měla, jela sama, a natahovala se pro tu orchidej a v tom se před ní vztyčila gamba 2 minutes. Gamba dvouminutová. Prudce jedovatý had, na kterého byla upozorněna a říkala, že ji upozorňovali, že se nesmí člověk ani hnout, to je jediná obrana. Jako ten pohyb strhuje toho hada k reakci. A on říkal, on mě nemusel nikdo nic říkat, já jsem prostě byla strnulá. Naštěstí ta gamba dotyčná říkala, byla nějaká stará, tlustá, tak jaksi chvíli vztyčená se skroutila a odplazila. On říká, potom jsem si prostě vzala ty svý šaty, vyždímala a jela jsem dál. Víte, ale to dvouminutová, já jsem říkal, co to znamená? Tak když uštkne, tak během 2 minut člověk umře v křečích, tetanických křečích. To je jaksi na naše poměry něco neznámého a strašného. Ale oni, ti Izraelci, skutečně byli v té situaci takového ohrožení a viděli mnoho naprosto bezbranných a nezvládnutelných smrtí na vlastní oči. Takže ono to není nějaké podobenství. Důležité je, že
se to mohlo stát v našich, já jsem viděl zmí dvakrát v životě, užovku víckrát, nic se mi nestalo. A tak víte, my některé ty zkušenosti bychom rádi měli, jako nemáme je. Ale mně, jak říkám, právě tohle to pomohlo k tomu, že to existuje dokonce stále a přiblížilo mě to hlavně tu biblickou situaci. Samozřejmě, že by bychom mohli uvažovat nádherně o tom, co to znamená vůbec ten had v biblickém pojetí od začátku. Takové to uštknutí lží. Ďábel je lhář od počátku. Říká svatý Jan, tedy říká to Kristus Pán a Jan to zaznamenává. A nebo bychom mohli vidět další, jaksi takovou jinou cestu, pochopení, a ta je nám velice blízká, a to je epidemie. Obyčejná, řekl bych, chřipková epidemie, jak vidíme v moderní době, už mnohokrát schvátila davy lidí. A jsou to nepatrné naopak organismy, které způsobují smrt. My se díky různým lékům teď z toho docela dostáváme, ale vždycky, když mně se stane to, že podlehnu té chřipce, tak si na tohle to vzpomínám, jak jsme prostě křehcí. A jak kdyby nebylo té moderní medicíny, tak skončíme jako při té španělské chřipce. A potom jsou tu epidemie velice výrazné, které skutečně drtí celé národy, a to je AIDS, jak víme. Jsou miliony lidí. A my to zatím taky nepociťujeme. Nicméně tyhle ty věci ukazují na naši křehkost. V tom biblickém vyprávění to byla taky vlastně křehkost a bezbrannost těch lidí. A Mojžíš, když jim udělal toho hada, tak jim nedělal nějakého právě bůžka. On jim řekl, aby to vlastně, Bůh mu řekl, aby to doprovázeli vírou v Boha. Taky my, když se podíváme na kříž, potom to je to s tím právě přesně souvisí a budeme o tom ještě mluvit, neznamená, že jako tenhle ten kříž, jako v tom materiálu, ne, že nás zachraňuje. Nás zachraňuje vnitřní vztah k tomu, víra, kterou prožíváme, evokování Ježíšem ukřižovaným. Protože zase to lidské, ta lidská zkušenost sejde z očí, sejde z mysli, je v církvi dávno zažitá, tak my si před svůj zrak dáváme jako křesťani kříž všude, kde bydlíme a kde se scházíme, modlíme, nebo ho nosíme sebou. To je správné. A musíme ale uchovávat v tom svém vědomí pravou, jako by řekl, úctu, to znamená ohodnocení toho, zhodnocení toho. A to se nám postupně skutečně daří, určitě. Protože bychom nepokračovali. Protože to se stalo totiž i mnoha křesťanům, že jakmile tenhle ten vnitřní nejživější zájem ztratí úctu, můžeme říct právě ke kříži, ztrácí se pozvolna úplně všechno. To je jakési jádro, které totiž zaměstnává nebo fascinuje člověka z jeho hluboké přirozenosti. A potom celými dějinami spásy, které skutečně vrcholí na kříži, na Kalvárii. Ale my jsme to druhé čtení četli odinut. Vlastně na začátku Ježíšova veřejného vystoupení. Nikodem za ním přichází tajně, potichu. Ještě taky ze strachu z těch ostatních židů z velerady. A Kristus Pán ho neodmítá a říká mu nesmírně hluboké věci a mezi nimi je právě taky tahleta, co jsme právě slyšeli. Takže a Kristus Pán právě odkazuje i na tu zkušenost starozákonní. A to ještě Nikodem vůbec nemá tušení, co se s tím Kristem, s kterým on mluví, stane za vlastně 2,5 roku. A my o tom právě už meditujeme jaksi po těch událostech. Jenže tím, co začínal pan kardinál, jsem já vlastně chtěl provázet celou tuhletu homilii.
Totiž, že my se znamenáme křížem, jako jsem řekl, že ho máme před očima, to nejzákladnější je, že my říkáme ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. My ho prostě používáme, to znamení kříže. Ale ještě si všimněme, že přitom děláme to gesto na hlavu, na hruď a potom na ramena. A tak je to z té tradice něco jednoduchého a úžasného, že ten kříž poznamenává celý náš život, že prostupuje celé naše tělo, já bych řekl, celé naše živobytí. A tak je velice dobře, mnoho věcí děláte určitě dobře. A já vám v tom fandím, protože se vám to vyplatí. Ale sám vím, že mnoho věcí my všichni neděláme dobře. A jedna z velmi vážných věcí, která provází církev pořád, je povrchnost. Povrchnost a nezájem nebo ledabilost a tak dále, ale ta nepozornost je velmi závažná. Takže měli bychom najít každý svůj způsob, jak ten kříž budeme dělat, abychom ho nedělali jen ze zvyku. Když nám to někdy unikne, skutečně se nestane žádná havárie, tragédie. Ale běda, když nám to bude dlouho unikat, a potom my v jiných věcech si taky nedáváme pozor. Já vám řeknu, dáváme si pozor ani třeba na svaté přijímání, když už jsme u toho. Nedáváme pozor ani na čtení, to už je závažnější samozřejmě. Často jsem to udělal, potom v menší skupině jsem říkal vždycky, tak mi řekněte, o čem to vlastně bylo. Protože jsem to na sobě nejdřív sám zkusil. Ona, ta čtení jsou vlastně dost namahavá na pozornost, vždycky v té liturgii. A zapamatovat si aspoň jednu myšlenku, ale zaplať pánu za to. A tak, abychom si uvědomili, že prostě ono to namáhá člověka. A namáhá ten vnitřní přístup, ta pozornost, ke které se máme hold vycvičit. A na druhé straně nás provází věci, kterým se nevyhneme. A to je ta důležitá věc, jeden ten rozměr kříže, který nás převádí. Všimněte si té diskuze nebo takových těch otázek a potom odpovědi pana kardinála na závěr toho všeho, co bylo řečeno. On potom, a my nejsme domluveni, jo? Já jen se toho dovolávám, on potom najednou říkal, no bez toho to prostě nejde vysvětlit. Ani s těma Italama, Francouzema, ani s tím pod ním a tak dále. Skutečně ty denní věci a právě ty velmi praktické věci, my můžeme leccos udělat, ale my se prostě nevyhneme mnoha věcem neřešitelným a nezvládnutelným. A nám přichází vstříc od začátku, právě od křtu do slova, když se nám dává ten křížek poprvé, nebo já tě křím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, tak se nám dává na srozumění, bohužel, jako ty rodiče to potom jako nevykládají, nežijou a tak dále, a už se šíří ta neznalost, nepozornost a odpady. Čili přiměřeným způsobem, to je důležité, poctivým, klidným, až Pán Bůh nás sleduje, Pán Bůh má právě čas na každého z nás, on nepotřebuje jako nějaký systém, on ho taky používá, například v církvi, například v liturgii, používá, ale on ho nepotřebuje. On zároveň je suverén, on dává mimo svátostním způsobem, on dává mimo struktury, on je skutečně suverén vůči každému z nás. Ale to navíc je, že my můžeme ze zkušenosti, z připomínek mnoha zkušeností z dějin spásy, z evangelia a potom právě ze života církve, už mít, jako bych řekl, připravené věci. To je to navíc, co máme. To samozřejmě nás nemá vést to nějakému jako takovému nadnesení sebe, nějaké píše rozhodně ne, ale k velké vděčnosti, to ale zároveň vědomí, že to máme skutečně jako navíc. Poněvadž v kříži nebo ve slabostech se potácí celý svět. Já pro sebe mám
jednu figuru z dějin, protože mě stačí teda, jo. A to je Hitler. Hitler vypadal jako, že to všecko zvládne. A důležité je, že my vidíme potom i ten jeho divný konec. A taky samozřejmě konec celého toho díla patologického. Ale taky při těch shromážděních, které tady jsou okolo svatého otce, tam mě to znova napadlo, protože to je takové moje vnitřní velké téma, které poznamenalo celou tuto dobu Hitler, bezesporu. Taky to byla obrovská shromáždění, vynikajícím způsobem zrežírovaná. To v poslední době u nás v televizi jste mohli vidět v těch posledních sekvencích o Hitlerových mužích a tak dále. Podívejte se, i ty přístupové cesty jsou velmi podobné. Ďábel je opice boží, se říká, jo? On to napodobuje. Samozřejmě vždycky šahne do prázdna. Ale bohužel taky za sebou nechá 50 milionů mrtvejch. Kristus nenechá, a teďka jsem se musel zastavit, bohužel i v církvi se stalo to, že nechávala v některých fázích a v některých projevech mnoho mrtvých. A teď to v tom kajícím úkonu svatý otec musel jaksi historicky všechno v tom milostivém létu vyjádřit, abychom znovu mohli zjednodušeně a hluboce mluvit o Kristu, o evangeliu, o jeho autoritě. Poněvadž v tom lidském se mnoho pokazilo. A tak my si na to musíme dávat pozor. Žijeme tedy s vědomím, že nám prostupuje tajemství kříže celé naše živobytí a že nám Kristus Pán každý den něco chce říct. Jak taky bylo řečeno, se můžu odvolat na to klidné jaksi vyprávění pana kardinála, pojmenovat, co je vlastně váš kříž, ponieważ Kristus to říká velmi prakticky, vezmi svůj kříž, pojď a následuj mě. No ale to musím vědět, co to je. A já bych tomu na závěr dodal velmi důležitou věc. Prosím vás, to nejsou jen trápení. Ve výsledku, když se zamýšlíme nad Kristovým křížem, to je nástroj vykoupení. Představte si, že my máme vzít ty své trapnosti, bolesti, ano i hříšnost, jako nástroj vykoupení, my můžeme totiž odpouštět taky, máme a musíme, a k tomu potřebujeme sílu, to je někdy nepřekonatelné, hořké, ale to je teprve křesťanství. To vám nikdo nevezme.